Ahoj sportovci. Každý z vás určitě ví, že při sportu je potřeba doplňovat energii. Ale čím ideálně? Určitě sacharidy, protože těch máme v těle velmi omezené množství a zapojují si do těch procesů jak při vysoké intenzitě, kdy tělo jede prakticky jenom na sacharidy, tak při té nízké intenzitě. Proto jsou energetické gely, tablety nebo tyčinky postavené právě na sacharidech. Buď může jít o bleskový zdroj energie, který dodá energii velmi rychle, anebo o průběžné doplňování energie v delším čase. Produkty sportovní výživy se také mohou lišit tím, kolik těch sacharidů vám dodají. Záleží samozřejmě na intenzitě a délce trvání sportovního výkonu. Pokud potřebujete doplnit opravdu velké množství energie, typicky při dlouhodobém výkonu anebo při tom kratším, ale intenzivním, pak navíc se musíte spolehnout na dva zdroje, glukózu a fruktózu, protože jenom při doplňování energie těmito dvěma sacharidy, navíc ve správném poměru, dokážete tělu dodat maximální možné vstřebatelné množství energie, což je zhruba 90 gramů sacharidů za hodinu. Proto existují i speciální řady sportovní výživy, jako je Enervit C2.1, jejíž název odkazuje právě na ten správný poměr glukózy ku fruktóze 2:1. Nemusíte tak nic počítat, přímo na obale máte uvedené množství sacharidů, které daným produktem získáte a navíc máte jistotu, že to bude ve správném poměru, aby si s tím tělo dokázalo optimálně poradit. Super také je, že u řady Enervit C2.1 můžete využívat různé formy energie. Máte na výběr ze želé, želatinek, gelů, energetického nápoje, takže si určitě vyberete, nepřejíte se tím a bude vám chutnat. Řada Enervit C2.1 je doslova nabušená sacharidy, které jsou navíc nahuštěné ve velmi malých objemech. Takže za mě ideální parťák pro doplňování maximálního množství energie během sportovního výkonu.